Tak jsme se tady zase po roku všichni sešli. A jak se tak dívám, počasí super, a jak se říkalo dřív, dneska by to šlo. Proto jsme se vydali na obchůzku, dneska první den, bez kola, jenom tak se projít. Je nás tady o jednoho člověka víc, máme tady novou parťačku, všichni ji známe, jmenuje se Jana, takže zase je nás víc a nebudeme se bát třebojských kaprů nic. A víš, že si natáhnu budíka, aby mě zbudil, aby já si řeknu. A nemusí. Normálně se to vypřelo od těch. Ještě, že máš u sebe záchovy, aby to nebylo z dokumentu. Na zemi. Přímo. Pojďte. Až vylezete, tak vlítejte do rozhodnutí. Jeden.
jsme vyrazili první sportovní den. Ocitli jsme se na břehu největšího rybníka v Čechách, rybníka Rožmberk. Tady jsme se občerstvili, dali jsme si cigárko zdravotní. Pokračujeme po hrázi krásnou alejí a jedeme další občerstvovna u kačerů. Takže nasedat a valíme. Žádný zdržování. Ahoj a jedeme. Tak a máme tady další den, tak jsme právě provedli exkurzi pivovaru, nebylo to špatný, dali nám 12-13, tak jsme trošku odkouření. A další exkurze nás čeká večer v hrobce Schwarzenbergu, no a co pak nám tam nalejou, tam bude aspoň 16, si myslím. Takže naschle večer. Čau, Schwarzenberga.
teď mi dělá starosti. Moje nevěsta klousne, jako když se dá kvasí do těsta. Co mě to ta holka jenom provedla? Určitě se droždí hodně najedla. Já mám holku od Kolkuta, má uši jako šmolkuj. Díky moc. Díky moc, dámy a pánové, Tomáš. Jak jste viděli, Tomáš se hodlá angažovat v soutěži Český slavík v kategorii Skokan roku, takže potlesk. Další píseň, kterou Karel Hašler napsal, patří k jedním z těch úplně prvních, které se dělal poznámky, prý už tenkrát kolem roku 1905. Ručičky, nebojte se, šagli se v práci, výhnou do lérende. Co byste z toho měli, lidičky ženský, nikdy byste se vzali. Joj, nakonec byste, nakonec byste ještě přeměnili. Tak po včerejším odpočinkovém dni, kdy jsme otvírali lázně a kdy jsme se kochali místními lázněmi, kdy světili Bahínko Třeboňský, kdy nám zaspívala Anetka Langerová, tak se zase vracíme dneska na cyklostezky, aby jsme zase trošku utužili svoje zdraví. Tak teď vás zdravím z Pergoli, tady od Pany, my to všichni známe. Dáme si jedno pivínko, aby jsme nebyli vyschlí, a jedeme zase dál, aby jsme ty kilometry do těch nohou dostali. Takže Bůh s námi.
staraném stanu jsme si chtěla pohádat. Jo? Jo? No, zase budu vemu do uchy, zase měla, protože ona by mohla spat tady pod autem. Jo, někdy by byla v tom Mexiku, by byla tam Chorvatsko. Žiliš pomalu a díváš se, hledáš, najdeš. Tady ještě mám. A to taky to už je dneska, jo. A to už je dneska druhý košík dáš ližila za náma. Našla jeden košík plný, tento, taky takový rybu. Nechali jsme ho na hlíně hospodskému. A vyjeli jsme z hlíny jeden pohlází toho rybníka a znovu. Máte dobrý oči. Nebo to tam jde paní doma? Thank you.
také mě. No. Ale to je podobný. Ema taky byla paní. Ty jsi neskutečný. Tady je několik paní. Tak už jsme zase od rána na Štrece, teď jsme dorazili do tábořiště vodáků na Lužnici a pomaličku se vydáme po jejich stopách, sice ne na lodi, ale na kole, protože to je pro nás typický. Kam dojedem, dojedem, vypadá to, že nás honí bouřka, snad nezmokneme dneska, no. Bylo by to škoda skoro poslední den zmoknout, takže vodákům zdar. Jsme se projezdili do úplně posledního dne pobytu, do super posledního dne pobytu, nádherného týdne. Prožili jsme tady fantastické zážitky,
kolem krásných rybníků, krásnou přírodou s prýma partou. Ostatně jako každý rok. Takže prostě, ať žije Tour de Třeboň 2018 a těšíme se na Tour de Třeboň 2019. Takže ahoj a zase za rok. Mějte se. Čau. Když jsem vůbec řekla něco takového, já jinak to posadám na straně. A vůbec tohle jenom pryč, jo? No tohle, když víš třeba, že bych tam zakrušla, no. A to si tak na to, jo. No. Tak vás vezmeme, to rozmilo je sladce. To jsme ty bratrské fakty, ne? Halky. Už je 11 let. Čuj. No nám bylo 50 nebo kolik. No, někdo tam slavil v 50, někdo tam slavil něco. Někdo tam něco slavil, no. Ne, ty? Ne. To bylo na jaře, tak Míla, to bylo má asi. Jo,